Uprostřed. Jo. Uprostřed. Na sílu. Na sílu. Ano. Pojď. Na piči. No uprostřed, no, tam. Tahni. Hlavně nic nerozbít tady. No, teď dali tam ruku. Tady. No, klidně tohle. S tím ne. Jasně, pomalu. Počkej. Bude tam konektory, baka. Jasný. No, počkej a vyndej. Taky. Počkej. Je tady prostě přístup k tomu, to půjde. Ok. Jo. Počkej. Na piče. Počkej. To mačkám. Počkej a tlačit a... Mačknout dovnitř a pak ven. Ty piča. Nenadávej, to bude na YouTube. A stejně tam naložíš nějakou hojbu. Nebudu. No, jak to jde.